Vánoce bude předávat se mi předsedkyně tanečního klubu Lesbudou Starlight Nemáčková. Tak jak nám to dopadlo? Na třetí místě v C-čka. Pás čísla 178 jako Bodíšek Ester Dostálová. Na třetí místě z této kategorie dostáváme doplňky stravy od firmy Vitar, Guaranu od firmy Guarana Plus a také poukaz na dezert, který si máte pak možnost vyzvednout tady u baru. Druhé místo, pár z číslem 173. Děkuji za vás. Tady všichni zájmy. Tak teď si nezapomeňte vyzvednout sladkou odměnu, protože jak to zbyde, tak já vám moc přiberu. Tak a první místo. Krištof Poláček, Poláček, Lucie Šerestová, pár číslem 186. Jsou starejšího klubu Dance Studio Ostrava. Děkujeme za přidání sem a poprosíme vás, jestli byste mohli jít v fotostěně, ať si vás vyfotíme dohromady.